Já vás zdravím, vážení premiére naší republiky, Andrej Babiši. Moje otázka jenom v krátkosti, chci se zeptat, co říkáte na koalice určitých stran, která se tvoří. Já si myslím, že z mýho hlediska je to jeden velký nesmysl a každá strana by měla bojovat sama za sebe. A voliči té strany by měli ukázat tu sílu a to, jaký důvěřujou. Opět mě to jakoby přesvědčuje o tom, že už neví jak na vás, tak zkouší koalice. A myslím, že to není správný a hlavně by se to ani dít nemělo, už vůbec ne ve volbách. A zajímá mě váš názor. Díky moc. Já vás zdravím, Božku, díky za dotaz. No, samozřejmě ty koalice mají jediný cíl odstranit Babiše z politiky. Tak už teďka jich dohromady 5 těch stran. Co říkám na ty koalice, no tak tam se spojily ty tradiční strany, ODS, KDU, ta by se možná ani nedostala do sněmovny a Topka taky tam ledva prolezla 2017, takže ta ODSka podle mě udělala chybu a vlastně se s nimi spojila a tím pádem tam budou všichni. No a ta druhá koalice, Piráti a STAN, tak Piráti to je samozřejmě největší problém tady. Jo, to bude samozřejmě o migraci, zvyšování daní, to bude o nevím, možná to znárodní tady všechno. Řídit nás budou ze zahraničí, jo, bude to všechno absolutně proti našim tradicím, proti naší kultuře. Oni patří na ty lodě, tam jako Piráti loupili. Já myslím, že už tady loupej postupně, jak to tam v tom čtu a jsou absolutně neschopní něco jako řídit. To vidíme v Praze. Praha má na účtě 88 miliard a nejsou schopni už za ní investovat nic. Takže no a ten STAN samozřejmě, ten vlastně zneužil tu značku starostů a ty zase chtějí jenom peníze pro ty svoje starosty a svoje obce. Nikdy neměli obce a kraje tolik peněz jak za nás. A my jsme vždycky ty peníze rozdělovali bez ohledu na politickou příslušnost a to samozřejmě ten STAN nedělá. Takže takhle si to tam zprivatizovali, tak je to takové spojení, ty někteří lidi tam nejdřív byli vlastně s Kalouskem, potom byli s KDU ČSL, už měli společné spoty, no to jsou také politické prostitutky, no a teďka jsou s Piráti, protože Piráti jsou ta budoucnost této země, podle médií, podle České televize a všichni to jedou. Že teda ty Piráti to tady budou řídit, no, tak to nevím jak. Jo. Ten Bartoš, když si chtěl za nás kandidovat za primátora Prahy, nemá žádné zkušenosti s ničím, ale už mají rozdělenou vládu a mají ty ministerské posty. No, tak uvidíme, no, tak Bůh ochraňuje naši zemi. Díky za dotaz a mějte se fajn.